Hello, já jsem Gotvi a vítejte u dalšího videa z World of Tanks. Tenkrát je to z testovacího serveru další aktualizace 1.10. A musím říct, že já nepamatuju, kdyby Wargaming chtěl přidat do hry tolik na jednu, respektive tolik toho změnit, tolik toho přidat. Já jsem to z toho úplně hotový, protože je to tak strašně moc. Když si říkám, jestli to nedělá Wargaming skoro až moc na jednu, těch změn je tak hrozně moc, že bych o tom měl, měl to nějak detailně popsat, tak by tady video muselo mít tak 3 hodiny a to se asi úplně neto, takže to bude fakt jenom hodně povrchové. A uvidíme, si to třeba pak něco rozepíšu dál, ale těch změn je úplně strašně hrozně moc. Začal bych tím, že první změnou, co bude, že Wargaming vrátí do hry Perovou řeku. Pokud nejde, co je to Perová řeka, tak to je mapa stará, která byla ve hře a Wargaming ji od, odstranil, protože byly nějaké problémy. Mě třeba osobně až to jak nevadil až na jednu věc, byl to Rai Artin. Tam na té mapě se dostali od Artiny úplně neskutečně nařezáno. Nedal se tam schovat, byly tam úzký uličky, takže jste dostal úplně strašně moc. A díky tomu na to mapu nemám třeba v tohoto mohodu až tak dobrý vzpomínky, protože tam třeba bylo horší nějaký napadání nebo a tak, ale Jinak, kdyby se vyřešil to s tím Artinama, tak by to třeba šlo, já nevím, já jsem tu mapu nehrál, z těch videí Gamingu těžko říct, oni to ukážou, že hezky vidíte tam nějaké ty baráčky čínské nebo japonské, nebo co to tam je, ale nějaký pořádný náhody ty mapy neukážou, tak uvidíme, no. Ale doufejme, že to nebude trpět tak na Artino, jako to trpělo předtím. Další změnou, a to je to, na kterou jste se třeba už hodně taky ptali, že... Změní Wargaming vyvážení těch těžkých tanků, jako je S-110 E5, S-100, J4 a ty jejich linie. Jo, o tomhle jsem dělal video nějaký dva měsíce zpátky, by to mohlo být, možná už skoro tři. A Wargaming za té doby to teďka konečně bude dát do hry ty změny. Když se koupíte, děláte třeba na E5, tak tady hned uvidíte, že. Nevidíte, protože další změna, co je tady, že Wargaming přepracoval tady to rozhraní, já jsem byl zvyklý si na statistiky dělat a koukat tady. Teď musím kvůli tomu tady do výzkumného stromu, ale tady to vidíte, že DPM toho, toho děla, který měl 2400 DPM, tak má 2700, což je vodost navíc, plus tam má nějaký další změny, konkrétně to je, no jsou hodně plný, jako to bylo, co jsem v tom videu, co jsem ukazoval. Já už to tady nebudu nějak rozebírat, ještě se to navíc může změnit, ale zlepšený chování dělá a trošku lepší pancéřání podvozku. To no, velice plné změny u M103, ta má teďka stejný nabíjení, jako měla předtím E5, takže má 2400 poškození za minutu, což je na T9 těžký tank dosilné a je to jeden z důvodů, protože jsem třeba si říkal, že ten ten odměnový tank, ten AF face 1, nebo jak se to jmenuje, za tu frontovou linii, že mi nepřišel tak dobrý právě z toho, že jsem si myslel, že jako předtím to byla lepší M103, jenže M103 má být zlepšená a teďka to právě World Gaming dělá, jo a teď víte, že s takovým za minutu, plus to má o dost lepší chování dělá, má to lepší pancerování, a podvozku, jo tak už to nevychází pro tu AF fáze 1 tak dobře. Jo, tady ten tank, který já jsem ho nenáviděl, jako upřímně, <laughs> když jsem ho hrál, to bylo roky zpátky, ještě než předtím, to bylo těsně potom, co dostal HD model, to bylo úplně papírový, pak tomu patří trošku zlepší, myslím, že a teďka to má být ještě lepší, a hned to dělo bude brutální, teďka jako 2-4 na poškozený zamrtu na Hevině, to je hodně silný, ten tank bude teďka dost Pohodně hodně promízení u T-32, tady máte o, v podstatě nový dělo, který má lepší průbojnost a DPM a nevím, jestli má lepší přesnost nebo horší, to se teďka nejsem jistý. Jo, ono Wargaming to také udělal i u všech ostatních tanků, kterým jako zlepšil průbojnost nebo změnil poškození, jako například u Tigra. Jo, že tady to není to samý díl, u t 29, když se na to podíváte, tak víte, že tady je M103, T32. A to dílo na t 29, i když to předtím bylo stejný, tak je jiný. Jo, takže to což je mimochodem problém, protože když budete na tenhle tank půjdete, na tu 32, tak nebudete mít tady toto to, to, to podílo, co jste předtím měli, budete mít 20 mm dělo a musíte znovu vyskumat tady to dělo. To je trošku nešikovný, ale je to tak, to samý u Tigra, u Tigra změnili poš alfa poškození, teďka to má 280, alfa poškození ne, místo 240 a myslím, že lepší čas smíření a vidíte, že taky teďka Jo, už je to jenom na tom Tigrovi, Tigrovi 2 a SM5 už to není to samý dílo, jako měl třeba Tigr P, jo, je to úplně jiný díl. Takže na, ty, na, na, to se ta změna nestahuje. Podobně to má tady třeba to dílo, co je na SMSA 500 a S100, to 128 mm dílo, tak tady taky lepší alfa poškození a opět je to zase jenom tady na těch lutancích, není to na VKčku, není to na Mouzovi. Jo, to je ten samý příběh u tady těch tanků, jo, jenom byste se nedivili, tak je to přesně takhle. Jo, a ty změny tady taky. Třeba S, tak taky zlepšili. Tady, tady do to toho trošku zabrousím, protože tam nebylo předtím tak dobře vidět. Tady to teda taky není vidět, a vidíme tady ty hodnoty pancéřování, že teďka to ví na 270. Já co jsem zkoušel, tak třeba hítem z 340 průborností to šlo probít i trošku nouholeným, ale pokud to bude třeba proti tanku, který má 300 průbojnost, 310, jako má třeba 60 TP na hítu, tak to pomůže rozhodně taky SM5 se zlepšil věž na 280 zepředu a Tigrovi 2 to si taky rádi uvidíte na 245 ze 185, pokud se nepletu. A nevím, jestli zlepšili tu vrchol té věže, protože to byl velký problém, protože to předtím proběhlo automaticky uh, s těma 122 mm děloma Nevím, jestli to, bude, to bylo zlepšení, to tady nepíšou a nemám k dispozici hodnoty pancíře. Ale minimálně to, věž bude určitě o dost silnější, jasně, taky silnější dílo, vidíte, že myslím, že má lepší poškození za minutu a lepší alfa poškození, takže to bude. To nebude vůbec špatné. Myslím si, že ten tygr nemusí být vůbec špatný. A nevím, jestli měl předtím 160 pancíř z podusku, myslím, že ne. Že měl méně, ale ne, protože neměl stejně jako SM5, pokud se nepletu, ale možná se pletu. Nevím, opravdu teďka vám to neřeknu. Jo, a změny je 4 tak taky je hodně pancířování, a to tady neuvidíme. Dělo je o něco lepší, to jsem čekal, že bude tady ještě o víc lepší ale jak říkám, do těch změn tady nebudu moc zasahovat, tady mi to moc neřekne. Na papíru hezký, a to 155 může být třeba na jeden maličkém kousíčku, 250 taky na maličkém kousíčku, že je těžko říct. Ale co třeba ještě bych vypíchnul, KV4 má stopou věží, 220 teďka vepředu, ale pozor, jenom stopovou. Dříve to mělo hodně plný pancíř s tou základní věží jako s tou topou, tak teďka ta základní věž má jenom těch 180 mm, když to je ta topová, a má 220. Takže někteří třeba dříve přeskakují tuto věž, protože ta menší, tady ta základní má menší kopule, i když je slabší ta kopule. A teďka se to určitě už neplatí, protože vidíte, že ten panceřání bude lepší, pusto je lepší teďka o dost, než bylo dříve. Taká 4 by možná mohla být i dobrá. A kv to si myslím, že jaký zlepší věž. 155 mm, tak nevím, jestli to úplně pomůže, protože to je v podstatě jediná změna, kromě toho ještě, že teda zlepšuje čas smíření a trošku přesnost u toho dělá. Myslím si, že Kavatorika by si trošku lepší změny, ale dost s tím změnám těch těžkých tanků, protože to není zdaleka všechno. Oni totiž World Gaming, jak jsem předtím dělal všechny ty změny, vydal na změny těch tanků, tak jsem to dělal postupně, potom World Gaming vydal postupně, ale on to teď chce dát všechno do jedné té aktualizace. Takže nejenom, že budou změněny ty heavyny, ale budou i ty metka, jako objekt 430-430U a bohužel pro nás i italské tanky jako pro JETO 65. Tohle je mimochodem zajímavý, že ty změny jsou tady asi v podstatě stejné, jako jsem já ukazoval. Ale co jsem třeba netušil, že World Gaming odebere možnost dát nabiják všem tím italským tankům, co mají ten zásobník. Takže nejenom pro JETO 65 a Standard 2B, ale i třeba Pantéře. Takže Pantera je zrušená, a dokonce i pro jetu 46, ale tady to Wargaming udělal tak kumácky, že mu sice odebral možnost namontovat nabíják, už to tady teďka nejde, te což je mimochodem tady další změna, nový vybavení, jo, říkám, těch změn je tady strašně moc, a teďka už nenamontujete nabíják ani na tu panteru, a auto Projeta zlepšil to nabíjení tak, jako kdybyste tam měli normální nabíják. Takže pokud jste měli na Projetu normální nabíják, ne ten vylepšený, tak teďka, i když nebude to moc namontovat, bude to mít úplně stejné nabíjení, protože Orgimik to nabíjení zlepšil já teďka nabíjíte bez nabijáku, jako jste předtím s nabíjákem Takže máte jakoby svod zdarma, že si teďka místo nabíjáku můžete na ventilaci a budete mít o to rychlejší, budete mít ještě, ještě, rychlejší nabíjení než předtím, nebo optiku, budete mít lepší dohled. Jo, takže proč je to je ještě zlepšený tady tím, tady tu aktualizací, tady to prémiový proč je to. Plus třeba, mě přidá k další, a to, že plánuje změnit právě i tady ty tanky, jako je tady ta Eber 105 a Eber 90. -ka. A taky tam, kromě toho, že tam jsou nějaký ty změny té rychlosti a tak, tak je tam změna i v tom, že právě, já, to nejdu, já bych to co tady našel, že když zasáhnou to kolečko, tak potom zasáhnutí toho kolečka se ty tanky zpomalí výrazně. Jo, to je ta docela významná změna. Já nevím, se to třeba zlepšuje i ta, změní i ta rychlost. 91, jo, to mělo předtím 95 a 65, víte, že to, že myslím, že předtím to bylo rychlejší, že mělo víc, ne, myslím, že měl 25 maximálku a Eberko 83, jo, to mělo taky víc o 2 km, že nevím, že ta rychlost a ještě, ještě, ty kolečka a opět se to tak nějak jako stahuje i na tom prémiový Eberko, ale to prémiový Eberko Wargaming taky nějak to tam změní, že i když zasáhnete to kolečko, že bude to ten tank stejně furt rychlej, takže by se tam nic měnit nemělo. Jo, já tady ty čachry vůbec nechápu, ale udíš, on to mechaniku asi zmín, musí změnit pro všechny ty kolový tanky, jsem to teda tak pochopil, takže se to asi dotkne právě třeba tady Panharda a tak. Ale u toho Eberka prémiovýho to t 8 to nějak vykompenzuje, že by to mělo být stejný. Jo? a to proč je to italský, tak to naopak bude ještě silnější než bylo předtím. Takže to jsou tady ty změny, změny to jsou asi všechno, co se týče změn tanků, a to byla jenom první část, ze toho strašně moc se tady událo. Další, co jsem teda na je to vybavení. Jo, Wargaming tady plánuje nový vybavení, to vybavení 2.0. Vypadá to takhle. Tady máte sloty, tady máte vybavení, tady to myslím, že snad skoro všechno vybavení, co je ve hře. Ty lehký tanky mají třeba o něco více. Mají vybavení, které nějaký jiný lehký tanky nemají. A to Wargaming do čtyř kategorií. Máte tady palebnou sílu, odolnost, mobilitu nebo rychlost a skautování nebo spotování a vlastně objevování. Jo, a třeba v tom objevování má to speciální tady věc, že tady máte nějaký Commander's Vision, vlastně prostě velitelský vidění nebo něco a to snižuje kamufláž nepřátelských tanků, co jsou skrytý za, za keři. A snižuje to kamufláž tanků, který se hejbají. Jo, takže to znamená, že, vodos, že jim snížíte kamufláž a budete jim moc mnoho, do mnoho snáze spotovat. To třeba, když koukneme na Leoparda, tak Leopard tohle to má taky, ale nemůže tam využít ten bonus. Jo, protože oni tady jsou takové určité bonusy, myslím, že třeba heviny to třeba vůbec nemají, nejsem si jistý. Jo, ono totiž, jo, víte, heviny to vůbec nemají tohleto. Jo, metka to mají, heviny to nemají, jo, je tam trošičku Omezení, co všude můžete používat. Jako dříve nemohli TD -čka používat stabilizátor, tak teďka nějaký tanky můžou použít něco jiného. A když říkám, musel, abych šel do hloubky, musel bych tady být toho fakt dlouho. Ale mluvil jsem o nějakým bonusu. Jo, to vidíte tady je ten to znázornění, tady je to očko, To vodčko nemá to spotovací. Já tam teďka nemám to dole, mám tam stabilizátor. Jo, takže teďka nevy, ne, nevyužívám ty bonusy. Protože abych využil ty bonusy, tak musím použít něco tady z toho, z toho spotování. Takže já můžu jednou ještě vzít tu optiku, protože ta optika sem patří a přesunout ji. Teďka to jde takhle přesunu mezi sebou. A vidíte, že najednou ten můj dohled, jo, to ještě vrátím, 467 a přesunu to 4673. Jo, vidíte, že se to zaktivovalo z 10% na 11,5%. Když budete využívat teda tady toho, tak budete mít to vaše vybavení o něco efektivnější. A platí to vždycky tady na ten první slot. Jo, dáte aplikovat a je to. U Medek je to jen co na vybavení, je na rychlost. Což upřímně si myslím, že je ta největší kravina, co může být. A Word Gaming bych za to fakt rozsekal, protože tohle je neskutečný. A to fakt bych jim za to dal držku. protože ta rychlost, tak tady je všechno k ničemu, upřímně. Pro objekta 430 je tady všechno k ničemu. Jo, protože tady v té kategorii na rychlost vždycky ve všech kategoriích je ventilace, to zlepšuje všechno. Jo, ale jako ventilaci objekta 430 nechcete, protože tenhle tank má strašně špatný základní dohled, má 380 metrů dohled a navíc snadno hoří, tu už na něj nechcete dát ani jídlo. Respektive na to hoření je tady taky teďka nový vybavení, který se jmenuje tohleto, ne to není ono, tohleto je ono, Nebudu prostě to překládat, jak se to jmenuje česky, ale když poprvé byste měli chytnout, tak tady to vybavení a zachrání a nechytnete jo, ne nebo nevybouchnete, nebo vám nezničí motor. Jo, že, musí, že vás to jednou zachrání před tím efektem, když by se vám to mělo stát, plus vám to zvýší počet životů, tí, co máte toho emoreku, palivových nádrží a tak. A sníží to šanci na hoření a tak. Takže s tím a tím, to by třeba tomu objektu hodně pomohlo, ale to namontovat na ten slot nemůžu. Nebo můžu a nedostanu ten efekt. Jo, místo toho tady musím namontovat na tohleto, to je úplně k ničemu upřímně že se rychleji z otočku otáčíte a pod a věží, k čemu to je. Jo, má zlepšuje to teda po, to rozptyl během toho. Je to vlastně něco jako stabilizátor, když tady koukám na ten efekt, tam by mi jaký rozdíl mezi tím a, a stabilizátorem. Jo, tady to zlepšuje víc. Jo, no tak teoreticky byste mohli použít to jako takový stabilizátor, protože ono to dělá to samý, akorát tady to stabilizátor to snižuje víc. To, ten, tu, nebo snižuje tu nepřesnost za pojibu víc než tady ta věc. Tak tady vždycky jste mohli namotat tohleto místo stabilizátoru, nevím jak to bude fungovat, no. Dějeme tomu, že by tohle možná teoreticky šlo, a jinak mi to přijde jako neskočná kravina. Protože tady já bych tady třeba radši optiku, nebo nabiják, nebo něco takového, ale jo, nemůžu. No, tak tady to možná půjde, ale jinak jo. Třeba u loparda, tady bych to viděl, že by se to teoreticky mohlo dát, protože tady, byste, tady se dá uvažovat o tom, že byste tam dali tady tu věc, to je nějaký turbo, který vás zrychlí. Ono to přidá, když máte to v tom vylepšeném slotu, tak to přidá 5 km hodině dopředu do, do, předu a 3 km hodině dozadu. Což u Leoparda je docela dost a přidá to 10% k motoru. Tudíž potom máte docela turbo Leoparda s tím tím který jezdí 75 km hodně dopředu, 26 dozadu a má 913 koní. Já už tady to vybavení odmontuju. Tak kouky, jo, mám najednou 830 koní, jo, takže to je nějakých 80 koní navíc, nebo kolik. Ale to je docela dost znát, tím a tím prostě docela dost rychlý. Otázka, jestli to je k ničemu. Já si osobně myslím, že to až tak k ničemu není tady u toho tanku. Třeba kdybych to viděl, na namontovat je u Helketa. Protože Helket, dříve byl rychlejší, pak ho zrušili a třeba to odsouvání je znát a ty 2 km v hodině u toho odsouvání ze 12 na 14 to je docela dost velký procentuální nárůst. A třeba u toho Leoparda z 20 z kolika, 22 na 26, jako tak je to znát docela dost, potom to máte ještě zlepšený ten efekt, ale tady to bude znát, plus máte o větš, máte o 10% silnější motor a to si myslím, že není vůbec špatný. A právě to jsem tady ještě chtěl ukázat, tak u Helketa, nebo respektive u TDček, tady máte ten slot, který je je na palebnou sílu. Tu už tam můžete dát nabiják, nebo stabilizátor, ale ne u TDček, u TDček nejde stabilizátor, takže vlastně nabiják nebo zaměřovák, nebo tady to, který vám zlepšuje snižuje ten zaměřovací kruh, tuž byste měli být přesnější a nebo tady tu věc. Já, což je myslím, že Jaký rozdíl mezi tím a A... Jo, máme to to jak máme to dispozici, jak, pro to, pro tak pro pohyblivost, tady ten otáčecí mechanismus. Jo, tak to tam můžete dát taky, ale to je zajímavý, protože tohle vám zlepšuje přesnou zapojí, buď je to jako stabilizátor a na monta na TD to jde. A stabilizátor nejde. Takže tady máte náhradu na stabilizátor pro TD. Nebo případně můžete používat tu rychlost. Tak to je, zajímavá věc. Ale že 2.0 ještě pro heviny, tak máte tohle pro máte tady slot na tu odolnost, tudíž tady máte, můžete mít buď o 10% života navíc a nějaký tady ty kraviny, jo, že máte rychlejší opravy trošku a no, proti nárazům. Kdyby tady bylo nějaký dobrý to vylepšení proti třeba omráčení, tak si myslím, že by to jako k něčemu mohlo být, a to tady nevidím. Jo, ale tady můžete, proti omáčení to proti vožka, boška, ale upřímně to, to nebude moc pomáhat. Že to až tolik nepomůže, takže tady asi můžete dát v pohodě ventilaci a budete spokojený, A místo optiky dáte tu, odeberete, dáte místo toho ventilaci. Dohled bude furt jako docela solidní a to půjde. Jo, tak tady si myslím, že to jako docela jde. Pokud nebudete potřebovat, nějaký zásadní dohled. Jo, takže to jsou nějak ve ty změny vybavení. Já nevím, jestli to bude dělat tak, nebo to ještě nějak změní. abych to teda zkrátil, ještě jednou zopakoval, tak máte teda ty nové kategorie, nějaký nový vybavení. Lehký tanky mají ty kategorie spotování, střední tanky mají rychlost, těžký tanky mají odolnost a TDčka mají palebnou sílu. A to stále není všechno, jak si můžete všimnout, tak desítkový tanky mi tady nějak zvláštně fialově svítí. A to je tím, že Wargaming předělal systém vydělávání bonů, nebo těch důhopisů, těch bons. A to tak, že dříve jste je mohli vydělat na všech tancích, asi no, od týru 5, kdy jste získávali ty medaile, to už teďka nejde. Můžete to vydělat jen na těch 10 tancích. A dříve to bylo tak, že plně desítkují bitvy, tak jste se nich dostali, tak se za to získávali podle zkušenosti nějak ty bodny, bylo to přibližně, že za tisíc zkušeností základní bylo 10 bonů, přibližně tak nějak. No to se tak nějak změnilo, že teďka to dostáte, myslím, že ve všech bitvách desítkových, nemusí to být plně desítko, ale můžete to být proti osmičkám s desítkou, ale máte z nějak sedm a tak. A víte, že je tady týdenní limit na ty bony a ne, u každého tanku. U každého tanku je to 50, což je dost málo, protože pokud hrajete jako hodně tanku, tak je to v pohodě, pokud hrajete jeden tank, furt dokola, tak to spotřebujete za pár bitev. Jo, za pár bitev to máte za třeba hodinku za dvě vypotřebovaný a pak celý týden nemůžete vydělat bony, což teda nevím, co tím Wargaming sleduje. Jestli chce hráče donutit více hrát hodnocené bitvy a takové věci, nebo chce začít prodávat bony, nevím. Tady tu změnu jsem opravdu příjem moc nepochopil. No, protože jediný, co to dosahuje, že se stížuje to vydělání bonů možná pro hráče, kteří hrajou hodně desítkových tanky, ale hodně jako druhů těch desítkových tanků a ne jeden, tak se to může zlepšit a pro všechny ostatní to budeme viděl bonů u dost méně. Další věcí je, že Wargaming do hry vrátil a při trošku předělal upravil ten mod o lovec, O tom vám upřímně nic neřeknu, já jsem ho nehrál ani předtím, že tam byl, protože jsem nějaký si tady nebyl, nebo jsem tu odkud nehrál tak, takže já vůbec nevím ani jaký to byl předtím, no tož teďka, ale je to nějaké nové změněné. Ještě co jsem zapomněl u, těch, u toho vybavení zmínit je to, že u nižších týrů se změnilo to, jaký můžete namontovat. Třeba u týru 1 je, nemůžete namontovat vůbec. U týru 2 můžete namontovat jeden slot, u týru 3 dva sloty a u týru 4 tři sloty a nemůžete namontovat tady ty direktivy. A u týru 5 už a výše můžete všechno. To ještě u tady těch změn těch nižších týrů není vše. Ještě je změna taková, že u týru 1, kromě toho, že nemůžete ani namontovat ty opářskou sadu a tak, a už nepůjde poškodit moduly ani zaničeny posádky u tier 1. Jediné, co bude poškodit, jsou pásy a ty se budou moc rychle opravit. U tier 2 bude, moc poškodit, bude možné poškodit moduly, tudíž tady už můžete namontovat prářskou sadu, ale nemůžete zaničeny posádky, což je mnohem zajímavé, že tady můžete dát lékárničku, i když se nemůžu zaničené posádky, co mi přijde, že je dost nevyřešený a mohlo by to lidi nachytat. A oheň teda můžete chytit, ale jenom za trošku, prý. U vozidla třetí úrovně můžete poškodit i zajímčeně posádky, a požár, když chytnete, tak, tak jenom málo poškození to dá. A u T4 je to stejný, kromě toho, že nemůžete používat ty směrnice. Tak, a já nemůžu uvěřit, že to říkám, ale tohle je furt ještě zdaleka není všechno. Protože tohle je to všechno, co jsem říkal, já už mi se toho tohle strašně moc, mě už se z toho úplně točit a věřím, že vám taky tak by normálně video třeba na tři aktualizace. jistě vám tu minulou aktualizaci, tam v podstatě se vůbec nic nezměnilo. A teď už je to strašně moc, ještě se nekončí. A další změna, kterou se si možná už právě všimli, je toto. Wargaming přidal polské střední tanky. Což mě obzvláště to zaskočilo, protože dříve bylo tradicí, že Wargaming přidal nejdříve prémiový tank a faktualizaci po něm, až přišla ta linie. A vzhledem k tomu, že ten Wargank, ten pravý tank skutečně představil a měl hotový model a všechny ostatní tanky ne, tak jsem čekal, že to bude teďka úplně stejné. Ale zatím nic, takže je možný, že buď ten první tank Wargaming přidá každou chvíli teďka k koupi, ještě na současnou verzi hry, anebo to vydá současně s tím technologickým strojem, to nevím. Každopádně máme tady novou linii, je to, začíná to na týru 5, víte, že z toho t 4 tanku to jde. Až do desítky. Všechno jsou tady to střední prémiové tanky. Ne, prémiové stři... no, střední tanky polské. Ne, prémiové vůbec začíná na napl, ale není to to samé. Takhle vypadají ty modely. Tohle vypadá. Mně to připadá nějakou větší AMX 40, ale je to fakt hnusný. <laughs> tady je T5, T6, T7. To je taky taková trošku AMX 40. Ještě je možná víc AMX 40 než ten předchozí tank tier 8. To je taková... To mi trošku připojená tu polskou prémiovou hevinu. No možná tu devítku hevinu. Pak tady máme devítku. To vypadá jako taková namakaná T54. Nebo t 4400 protože to má ty... Tady ty ochranné štíty na boku. A desítka. Jo, ty tanky by měly být podobné jako trošku sovětské tanky, ale s větším alfa poškozením. Co se tady koukneme na ty děla, tak ten týr 5 má úplně stejný dělo jako ten druhý týr 5 polský, akorát myslím, že ten druhý má lepší DPM, protože DPM je fakt tragický, to, několik, to je 1397. Když se koukneme semhle, tak tady máte 1620 a je to, to samý dílo, tak nevím, kde bude výhoda tady toho tanku. Asi rychlejší nebo opanceřovanější, nevím. Pak tady máte další tank, šestku, tam má taky podobný, to je úplně to samý dílo, je to úplně to samý dílo? Jo, je to úplně to samý dílo, jako máte taky na tom druhým polským středním tanku, nebo že nám furt vyleze to prémiovým. Ještě tady máte možnost zoufnit a potom tady máte sedmička, ta sedmička má tady to 300, dílo z 300 poškozením, to mi připomíná dílo z ale 1417 17 poškodní za minutu je fakt hodně malý, má to teda lepší čas smíření, nebo no nejná to špatný čas smíření, průbonost. ale máte tady ještě možnost používat to 90 mm dílo, který má lepší poškození za minutu, ale jako na týr 7 to taky není až taková sláva. Těžko říct, pak týr 8. Týr 8 má zajímavé dílo, 300 poškození taky a 212 průbonost. To je jako hodně solidní na týr 8. A i když ten tank je takový hodně, hodně placatý, si myslím, že tady ten tank by nemusel být vůbec špatný. Ale se 80 mm pancíře na podvozku asi to taky nebude nějaká velká sláva, ale no, uvidíme. Pak T9. T9 má topové dílo velice dobré. 250 průbnost průbornost a 2650 poškodení za minutu s 350 alfou. To jsou skvělé hodnoty. 2659 je fakt dost na T9 střední tank, co má tak velkou alfu a víte, že ta průbonost je normálně s APčkama. Ho, vidíte další, co přidal World Gaming je to, že se tady ukazuje ústěvá rychlost ve hře konečně. Což je parádní, že vidíte ústěvou rychlost a vidíte tady taky, že průbunost je potom to, jak s těma APčkama, s hitama. Vidíte tady ústěvou rychlost, vidíte tady ten rozptyl, uhéček, to je fajnové. A pak máte teda tý 10 který má, teď se koukneme tady, tak má 2700 dpm, 250 průbnost, 8, to je taky asi na podobný úrovni. Přesnost teda ne žád, nějak slovná, čas mířený taky ne, ne tak slovný. je to dělo není až tak skvělý, tak uvidíme si ten tank, ten Tank má a něco dalšího, on má totiž nějakou novou mechaniku. A je to trošku podobná mechanika, jako mají ty lehké tanky, nebo ty francouzské kolové tanky, že můžete zrychlit, má to takový turbomot, který si ukážeme za chvíli. A i že pancéřování podvozek 80 mm, to je hodně slabý, věž 260 let, ten podvozek to, a ten podvozek je docela velký, a to připomíná třeba škodu T50, jak máte velký podvozek, nemoc dobře opancerovaný, tak to uvidíme. Jo, no, takže celá nová věte v polských středních tanků který jsou parej, zajímavě, jestli to bude dost dobrý nebo ne, to nevím, třeba ta devítka Tak výborný dělá, koukejte na to, ten pancéřování 110 mm pancéřování Ta je 54 má 120 a myslím si, že pod lepším úhlem, takže tohle třeba nebude moc dobrý pancíř věž, věž, má 130, 130 jo, jsou tady dobrý úhly, ale jo, ten tank je jaký docela velký. že ta kamufláž není tak slavná, já kdybych tady přidal to do porovnání, ať se koukneme, jaký by to kamfáš měl, kdybych tady měl věci, jako je tohle, tohle a tohle, což bych tam jako normálně měl. Tak ta kamfáž asi, asi, je dobrá, takhle. když to tady na to kouknu, tak takhle to je dobrý, 24,83, uh, to je dobrý, nevím jak moc je to, to je na podobný úrovni jako ty ostatní sovětský tanky. Tak to, tak to, to je, to mě potěšilo, že, ta, že, ten tank bude tu kamufláž mít, protože tak na první pohled to je dost vysoký, ale reálně asi tak vysoký není. Jo, takže úplně nový střední tanky a musím si říct, že je opravdu zajímavá nová linie. Pro lidi, kteří mají rádi polský těžký tanky a sovětský střední tanky, tak tady to je něco mezi tím a myslím si, že takovým lidem by se to mohlo líbit. Pak tady máme ještě další změnu, že když chcete dělat ten servis, tak teďka to vypadá trošku jinak. Jo, tady víte, že už je to oddělený, že uh, ty spotřební doplňky a, a tak uh, už nejsou v jednom tom pojíčku, takže to si myslím, že jako ano, je to tady hezčí, vidíte tady všechny ty vlastnosti, ale já bych to radši teda dělal v jednom, než takhle oddělení a bylo to, přišlo mi to i přehlednější to mi přijde jako taková věc navíc, ale budiš, no. To rozhraní asi se těch, víte, těch direktiv je tady taky trošku jiný. Jo, trochu se to tady změnilo. A to stejně jako to, vy, to vybavení. Je to metko tady ten tank, takže tady má ten bonus má za, ten, za tu rychlost. Já jsem tam teda dal ventilaci tu už nebudu mít tak dobrý dohled, ale s tím, s posádkou, co tam mám a jídlem se dostanu na dostatečně dobrý dohled, který by mu měl stačit. Tak, jsme v bitvě a tady vidíte tu, tu, mechaniku, že když zmačknete X, tak se změní ten rychlost mezi turbomodem a normálním módem. A ono to má výhody a nevýhody, protože jste rychlejší v tom turbomódu, ale máte horší kamufláž, horší chování děla a delší čas míření. A víte, že teďka mám ten turbomod. A další věcí, co je změněna, asi poslední, co mi teda napadá, je to, že máte tady ten nový systém komunikace. A víte, že třeba tady je, dá se na to kliknout, aha, vidíte, teďka se to tady něco s tím stalo taky, když zmáčknete T, tak se tady dá, jedu tady na pozici. Je to tady z víte, jak mám ten kruh, mám ten turbo režim. A další věcí, co tady je, takže když zmáčknete, no, podržíte Z, já to mám třeba na tačítku myši, tak tam, jak jste měli, má takový to kolečko s těma módama. aby, se to vyměnilo, tak se musíte zastavit tady mezi tím tou rychlostí a nerychlostí. To teďka jsem odrazil. Tak teďka nestíhám úplně to, No, by si nechat na pokoji, já se tady snažím něco vysvětlit, jo, je to dost ne nepěkný od tebe. Jo, tak když uděláte tohle, tak vám to právě tady říká, ale potřebuji pomoc teďka, to je docela dobrý. Potřebuji pomoc, to se zrovna hodí a pomoc jsem dostal skutečně. A teďka, když třeba najdu na tady ten tank, tak můžu říct, ha, díky za pomoc. To třeba dříve nešlo, kliknout na ukázat díky, dříve jste museli klikat na F5. -ku. Jo, jestli tam další, že třeba někdo vás může požádat, hele, ale poj, pojď, za mnou, potřebuji tu pomoc. A pak já můžu udělat, ha? Já ti pomůžu. A díky. Nebo stáhní se, jo? Takže je to trošičku... Dávám to více možností, půjďte máte ty lokace, jako třeba tady. Já to tady... A... Dá se na to reagovat více v bitvě. Třeba za začátku si myslím, že to bude trošičku matoucí. A já se třeba v tom taky ještě to tak ještě tolik nevyznám, ale myslím si, že se na to velice rychle zvyknem a že nám to přidá více možností, jak reagovat, a myslím si, že tam taky bude trošičku spamu. Ale to se nemusíte bát, protože když se koukete na nastavení, tak se to tady dá všechno vypnout, nebo jenom částečně se dá vypnout, jo? Třeba tady ty nálepky, když udělám tohle, tak to by to mělo zmizet, to nezmizelo, ale mělo by to zmizet. Ale že se nemusíte bát, že byste byli nějaký moc zaspamovaný, ale myslím si, že to tady dává možnosti navíc. Jo, takže to bylo z tohoto videa všechno, doufám, že se vám to líbilo určitě si myslím, že to bude další aktualizace hodně zajímavá. Že tak mi dejte vědět, kdybyste chtěli vidět něco do detailu z toho, z to videa, nějaký tady to téma, o jsem tady mluvil, co se tam bude změnit. A pokud na to bude dostatečná, dostatečná poptávka potom, tak bych to mohl rozebrat ještě do většího detailu. Takže já jsem kotvi a čau.